Nazdar, vítáme vás u dalšího dílu parkouru. Tady vedle mě je Dan. Čau. Míra. Čau. Surve. Dneska vám budeme vyprávět, jak se stát parkouristou. Jak se stát parkouristou? Začněte od těch nejlehčích triků do těch největších. Salto, to už je pokročilý trik. Když uděláte backflip, jako třeba takhle. To je úplně začátečnický trik. Přesně. Když ho uděláte nepovedeně, stane se z vás tohle. To se mi stalo jednou mínka. Tohle to je jen takový nepovedený. Tak Dané, už jsi si nacvičil to salto. Dneska budu povídat o jednom kámošovi, kterýmu se stalo, že si mám zlomovat. Čau, tak jsem zase tady. Teď jsem to já, Míra. Bohužel teď tak vedle sebe nemám svýho pomocníka. Ten se zlomil páteř, když dělal salto. Bohužel teď to tady nemáme. Povídáme si znova o parkouru. Parkour je takový extrémní sport, jak se stát parkouristou. Začněte od těch nejmenších triků až do těch největších. Teď vám ukážu klasický trik parkouru. Nečekej, ne? Tohle to je klasický trik. Ale když ho uděláte špatně, tak se roztekáte jak Koukejte. Počkej. Koukejte. Tohle to se stane, když se roztekáte. A teď se podívejte, co se stane, když ho uděláte špatně. Tady to mám odřené. A tady skrvavený. Vidíte? A už se vrátil, akorát, že nechce se vám ukázat. On se furt vytahoval ze saltem, že udělá, ale teď už ne. Tak vám ukážu další trik. Ještě ne, teď. Teď vám ukážu takový skoro pokročilejší trik. Začneme s klapičkou, akorát, že s klapičkou uděláme otočku 360 stupňů. Takhle. Tohle to byla ta kombinovaná otočka. A teď vám ukážu svýho kámoše, který se uzdravil.